Ahoj, já jsem Honza z firmy IGM a v dnešním videu bych vám chtěl představit soustruh Laguna Revo 1836. Značka Laguna je lídrem na americkém trhu a pro evropský trh je zastoupena firmou IGM. Soustruh svojí konstrukcí, tuhostí a stabilitou je určený hlavně profesionálům. Soustruh má celolitinovou robustní konstrukci a celková hmotnost stroje je 194 kg, což zajišťuje klidný chod bez vibrací. Jednou z největších výhod je přesné vybroušené 208 mm široké lože z kvalitní oceli. Stroj je vybaven 230V 1,5 kW indukčním motorem s frekvenčním měničem, což zaručuje velký točivý moment a stabilní otáčky i při soustružení velkých dílců. Nyní si něco řekneme o samotném vřeteníku. Vřeteník umožňuje točný průměr nad ložem až 457 mm. Závit vřetené je ve standardních rozměrech M33 x 3,5 mm a vnitřní otvor kužele je MK2. Plynulé nastavení otáček vřeteníku v rozsahu od 50 do 3500 otáček za minutu snadno nastavíte duralovým voličem. Nastavené otáčky vám zobrazuje velký modře podsvícený přehledný displej. Otáčky je možné nastavit ve dvou rozmezích pomocí jednoduchého pákového mechanismu. Rychlým přehozením řemenů na řemenicích je možné nastavit dva rozsahy otáček. Vyražeč unašecího trnu s mosaznou špičkou nepoškodí unašecí trn. Při výměně lícní desky nebo sklíčidla využijete snadno dostupné u zamykání vřetené. Snadno vyměníte lícní desku za 4čeliskové sklíčidlo. Povolením zajišťovacích šroubů a vyšroubováním lícní desky a následné upnutí sklíčidla. Na soustruhu lze využít indexaci po 14, 36 nebo 48 bodech. Indexace je tzv. Dělička na dělení obvodu na přesné díly. Využívá se například pro vrtání do sloupků nebo frézování ornamentů, které mají třeba 6 drážek pravidelně rozdělené po obvodu. S vřeteníkem je možné otáčet povolením matky ve spodní části lože a dvou šroubů, které zajišťují přesné umístění vřeteníku při soustružení v ose soustruhu. Nedílnou součástí stroje je koník, kdy povolením excentrického upínání je možné nastavit osovou vzdálenost až na 914 mm. Vysouváním hrotu upnete materiál. Na pinole je vylejzrovaná stupnice, kterou využijete například při vrtání. Trn snadno vyjmete zasunutím pinoly do koníku, kam následně můžete vložit vrtací sklíčidlo nebo MK2 nástavec pro sukovníky. Díky odkládací poličce máte trny vždy po ruce. Další součástí soustruhu je široká litinová podpěra, která má lehké ovládání. Pro odkládání nástrojů je určena police v čele soustruhu. Výškově stavitelné nohy umožňují pohodlné ustavení stroje. Pojďme si tedy shrnout součást balení. Součástí balení je podstavec, unašecí hrot, centrovací trn, lícní deska, opěrka dlát, ramena pro osvětlení, vyražecí trn s masažnou špičkou a klíč pro aretaci vřetene. Jako příslušenství si lze dokoupit odklopné prodloužení lože, které navýší osovou vzdálenost až na 1214 mm. Samotné odklopení využijete například při soustružení velkých misek. Halogenovou lampu, která má na soustruhu připravené otvory na uchycení. Je tu možnost tedy přichytit dvě lampy. Mobilní podstavec, snadný posun podílně, nejčastěji kupované příslušenství je určitě už zmiňované 4čelistové sklíčidlo. Soustruh je dodávaný na paletě v částečně demontovaném stavu. Stačí pouze pomocí 8 šroubů přišroubovat nohy, odmastit všechny litinové díly od konzervačního oleje a můžete se pustit do práce. Tento soustruh není náročný na údržbu, nicméně doporučuji ho pravidelně každý týden očistit vzduchem nebo smetáčkem od pilin a prachu. Nejdůležitější očistit lože, aby šlo snadno posouvat podpěrkou a koníkem. Vhodné občas otřít i pinolu a promazat ji například VDčkem. Se soustruhy Laguna máme velmi dobrou zkušenost a minimální reklamace nebo závady.
Pokud by se však něco porouchalo, držíme skladem takřka všechny klíčové součástky a zároveň jsme i autorizovaný servis této značky. Doufám, že se vám video líbilo. Díky, že jste se koukali a případné otázky dejte do komentářů a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!